Vítám vás u dalšího dílu vázání. Dnes si navážeme černého lakovaného pakomája. Budeme k tomu potřebovat zlatý háček Hens BL500G ve velikosti 12, stříbrný diátek, vázat budeme z mikrobukonití v barvě 02, což je černá. Budeme potřebovat smučajný body v barvě 20. Dále budeme potřebovat holografickou lametu v barvě 57, což je červená, a zakončíme to vlastně tělíčkovým lakem, což je body finish. Tak, jdeme na to, upneme si háček do svěráku, přivážeme si nit. Odtrhneme nebo ustřihneme přebytek. Nyní si vezmeme stříbrný diátek, ten si přivážeme, zajistíme ho až vlastně k obloučku háčku. Tak, z nití se vrátíme zpátky, dopředu k očku, a nyní si nachystáme smučajny body v barvě 20. U této barevné varianty si můžeme zvolit buď, že budeme vázat lesklou stranou, která má krásný pavý odlesk zelenomodý, anebo matnou stranou. Já pro tento druh mušky zvolím tu stranu matnou, to znamená, takhle si to pěkně přivážu, udělám si jeden ztracený uzlík a vlastně dozadu budu vyvazovat to těličko jenom z toho materiálu smučajný body. Jo, materiál je z obou stran lesklý, jo, to znamená, že buď tam můžu si udělat ten efekt, abych tam měl toho páva, anebo jenom lesklou černou. Tak, s materiálem to vyvážu až vlastně k tomu začátku toho deátku, do toho obloučku, a vrátím se zpátky k hlavičce. Tak, nyní si to zajistím. Tak, přebytek si odstřihnu. A nyní vlastně to těličko celé překroužkuju tím stříbeným deátkem. Tak, u očka si diátek zajistím a odstřihnu. Tak, nyní si nachystám červenou lametku a přivážu si vlastně vzadu zhruba 4 mm za očkem. Jo, přivážu zhruba v půlce a nyní si vytvoříme hlavičku. Jo, ta hlavička by měla být v takovém tvaru kapky v úvozovkách. Tak, nyní lametku přeložím vlastně z boku té hlavičky a zajistím. Z jedné strany, z druhé strany zajistíme. Tak, odstřihneme si přebytek lametky.
Tak uděláme ztracený uzlík. Ostříhneme nit. A pustíme se do lakování body finishem. Body finish je vlastně od nás ta nejhustší forma toho laku, který vyrábíme. No, pěkně mě tam zůstane vrstvička, nevpíjí se dovnitř. Dá se to samozřejmě dělat i UV lakem. Já mám radši tady tento druh laku, protože když tam mám nějakou nerovnost nebo něco, tak si to velmi jednoduše spravím. Tak a celou mušku vlastně takhle pokryju tou vrstvou toho laku. Pevně si vymodeluju hlavičku. A zbytek jdu do tělíčka. A máme hotovo.